Už dlouho po mně chcete rozbor nějaký další romantický sračky ve stylu Afteru, Kissing Booth nebo Twilight. A je jeden, o který si píšete už roky. Tall Girl neboli Vysoká holka. Ne, počkej, český překlad je čára, protože překladatelé si asi musel dát čáru, aby to vůbec zvládli skouknout. Teen romantická komedie o strastech vysoký holky na americký škole. A vzhledem k tomu, že jsem byl nízký kluk na český škole, tak je to přesně pro mě. Pohodlně se usaďte, jdeme cringe. Film začíná ve školní knihovně, kde se naší hlavní postavu snaží ryznout borec, dokud nezjistí... Nechtěla bys třeba někdy... ...že je vysoká. Na jednu stranu jí actually feelu, pak se ani neumíte představit, kolik holek mě odmítlo, že... Hele Kerry, jseš fakt super kluk, jseš strašně vtipnej a milej, ale... Prostě nejsem sněhurka, abych si tahla domů trpaslíky. Taky chodíte do školy s nějakou hodně, hodně vysokou holkou? Jo, chodil jsem. Co se jí přezdívá? Eiffelovka nebo čára? Ne, actually nikdy. A kdo kurva říká v 21. století vysokým lidem čára? Reálně jsem tu urážku do tohle filmu ani neznal, ale OK, budu jí říkat čára. Tak to jsem já. Je mi 16 a měřím 187 cm. Hele, neberte mě špatně. 187 je dost na holku, ale ani zdaleka dost na to, aby jí celá škola brala jako monstrum a disovali jí random borci na chodbách. Jaký je nahoře počasí? Jaký je nahoře počasí? Jaký je tam nahoře počasí? Kámo, nemůžete si vymyslet aspoň jednu jinou urážku? Co je to kurva za středoškoláky, když ani neumějí správně šipnovat? Hej, tohle je střední, ne vysoká škola, OK? Víš, co mají společného klauni a vysoký lidi? Obchod s botama. Pacha letadlo, skrč se! Když ti jde kadeřnice stříhat hlavu, tak se musí zbalit kyslíkový lahve. Je tvoje kundra menší nebo větší než tu neoplanka? Hrajou všichni vysocí basketbal nebo jenom ti čer? Proto nešanujte reálně nikoho a šana není nikdy OK. Já nejsem vzor pro děti! Měřím 187 cm a půl. Jo aha, 187 a půl? Tak to všechno mění, je to zatranej obr, zavolejte Davida s prakem! Zdá se vám život těžký? Chodím do prváku na střední a nosím Nike 47. Pánský 47. Jo no, přijde ti tvůj život těžký? Cože, že se ti rozvádí rodiče a máš chronickou depresi? Že si procházíš ekonomickou krizí a nemáš ani na jídlo? Že žiješ v Izraeli a bombardujou ti tvoje děti? To je pěkný hodno, vona? Ona je bílá straight holka s dobrým vzděláním, bohatýma rodičema a musí nosit 47. Pánský 47. A když říkám dobrý vzdělání, tak myslím tak dobrý vzdělání, jaký ti Amerika může dát. Vzhledem k tomu, že chodí na Gimple, tak se můžem těšit na novou prodavačku v Tesku. A nebo se po mém vzoru stane influencer, což je snad ještě horší. Pak nám film představuje její rodinu. Ségru Harper, který čára závidí, že je sexy, přestože i ona má svoje démony. Ale ve vesmíru přece jen existuje určitá spravedlnost. Zdědila po dědovi alergii. Tenhle film dělá z doslova nejvíc basic věcí životní pohromy. Takže něco jako Tadeáš Kuběnka. Nejsem vzor pro děti! A pak jejich rodiče, u kterých se za celý film nedozvíme jejich jméno. Protože jméno a tvář nejsou důležité. Důležitý je, že se jí potrchová jak kreten. U Jodefenové se osteoporóza projevila až na vysoké. Byla to totiž nejvyšší žena na světě. Zemřela... Dobrý ráno, dcero, furt žiješ? Ne, na dlouho. Pak nám film ukazuje nejlepšího kamaráda čáry, Jacka, který je v podstatě ten divnej kluk, který roky čeká, až bude mít čára tak nízký standardy, že se mu konečně podaří dostat z friendzone. Všichni jsme někdy v životě byli Jack. Hele, volal mi David Blaine. To se, kdy to my dva dáme konečně dohromady. To říkáš denně. A aby nám ukázali, jak strašně silly a quirky Jack je, tak ani nepoužívá aktovku. A teď se možná ptáte, proč si nosí učebnice v přepravce na mlíko? Zjistíme důvod proč a jenom si počkejte, až na ten důvod nejste ready. Čekáš, že snad nějaký vysoký, tipnej, inteligentní prima kluk každou chvíli vejde do těch dveří? Ha, on řekl, že se to nestane a pak se to stalo, vrchol komedie! Po mých jokách na vysoký lidi asi nemám co říkat. OK, tenhle ten fešák se jmenuje Stick. Ne tenhle Stick. Jo, tenhle. Je to výměnný student ze Švédska, takže dává smysl, že vypadá jako low budget PewDiePie. What a fucking Nickelodeon. A
Čára se do něj okamžitě zamiluje, páč nikdy neviděla kluka, který by byl vyšší jak ona. Poprvé v životě jsem si přála, aby to udělal, ale on nic, nejsi pro něj dost vysoká. Což nedává doslova žádný smysl. Reálně znám minimálně 6 lidí, co mají přes 1,90 m, ale okej, Netflix za 16 let nepotkala vysokýho člověka. Dřív než se Stigem ale stihne promluvit, tak přijde školní šikanátorka tohohle filmu a ukořistí ho pro sebe. A jedna z mých PT. Původních trapiček už od dětství. Protože co by to bylo za film ze střední bez šikanátora hlavní postavy? Scénář tomuhle filmu byl doslova jen checklist filmových klišé. Právně jestli jste v životě viděli jakýkoliv high school film, tak vás tu nic nepřekvapí. Za to hned v další scéně zatraceně překvapí Jacka. Překvapko! Co to děláš s tím obřím Švédem? Bude bydlet u nás, jsme hostitelská rodina. Cože? Proč by se o tom předtím neporadila se svým synem? Imagine, že za tebou přijde máma, ej, odteď máš na další rok spolubydlícího, co s tebou bude spát v pokoji, nemáš zač. Jack se nechce se Stigem kamarádit, protože ho chce jeho crush, a tak dostáváme scénu, kde se mu Stig otevře. Chceš říct, že ty jsi u vás doma, že jsi jako, tak jak jsi, jako ošklivej? No, jo, jasně. Jsi největší čepice, co jsem v životě slyšel. Brácho, jsi nadprůměrně atraktivní v jakýkoliv zemi světa. Ani nemusím být gay, abych věděl, že pro tebe bych si roztáhl první půl hodinu strávíme tím, že se Čára bojí promluvit se Stigem, protože neumí mluvit s opačným pohlavím, aby byla dost relatable pro malý holky. A dokonce si stěžuje na bezpráví svojí černý kamarádce. To se ti snadno řekne, protože tebou nic neotřese. More, jestli jedna z vás má právo brečet na kyslech kvůli diskriminaci, tak ne ty, protože jsi vysoká. Pak se ale jednou náhodou potkají v místnosti s klavírem. Jen hraj, jo. Nejde mi to. A tady zjišťují, že jsou oba fanoušci muzikálu. Z muzikálu Sásky z lásky. Já ho mám ráda, je to klasika. Vážně? Máš ráda muzikály, Ježíši? Měla jo, bys mě vidět ve Švédsku, hrál jsem v Cats. Okamžitě od něj dej ruce pryč, holka. Týpek je skutnej furík. Místo toho mají spolu ale romantickou chvilku, dokud jim to nepřekazí tahle píka. Senzační. No Kimi, ahoj. Ta typka je doslova tak sesy, že to má aj na tričku. Imagine, že se vezmeš do školy triko, jsem tupej zmrt. A aby toho nebylo málo, tak když pak přijde domů, potom co dostala ve škole kokpok, tak zjistí, že fotr uspořádal doma oslavu vysokých lidí, aby se necítila tak špatně. Nabídli nám svůj domov pro naši každotýdenní schůzku. Každotýdenní schůzku koho? Klubu vysokých. A všichni se tam chovají jako skupná sekta. Jsou to vysoký lidi nebo scientologové? Čahouni, zaspívejte svou klubovou píseň. Ano. Se Čára cítí ještě hůř. Kdo by to řekl? No tak, nezlob se na mě. Výjimečně jsem na její straně, páč udělat party pro vysoký lidi only je nejvíc creepy nápad, jak někomu zvednout sebevědomí. Nicméně ještě tu noc jí zavolá Stig a pozve k sobě domů. Jestli bys večer nechtěla přijít a podívat se, se mnou na muzikál. Asi nemusím říkat, že tam přiběhne rychlejš jak Usain Bolt. No, nazdar. Ahoj. Ty jo. Potom Stig si pozval typku do domu, kde je on sám host. Bydlí tam týpek, který ho ta borka friendzonuje, a do toho má ještě přítelkyni. Upřímně ho respektuju, kámo, nehejtuj hráče, hejtuj hru. A když jsou u Stiga, tak se Jack zapne do full kazbuk módu. Jasně, uděláme si pohodlí. Jasně. Bráchu, jak těžký je pochopit, že to tam nikdo nechce? Kvůli Jackovi se teda nic nestane, ale když jí pak doprovází domů... Takže i vysoký holky mají šanci na vztah, když se nechovají jak kůny? To je v skutku šílené, Horste! Když je pak noc, tak se Stig svěří, co se mu stalo, Jackovi. Dneska jsem Kimi podvedl. S Jody, ona mě políbila. A já jí to vrátil a... Což nevezme úplně nejlíp. Nejdřív začne říkat zatraceně creepy srpky. A taky voní jako sluneční paprsky koncem srpna. Pleť má sladkou jako nadýchanou šlehačku. A potom ho zmanipuluje, aby se na Čáru vytral. S Jody můžu dál kamarádit, že? To spíš ne. Ne? Udržovalo by jí to v naději. Není to ale úžasný kamarád. Od téhle chvíle začne Čára nosit do školy make-up a všichni se najednou chovají, jak kdyby prošla plastickou operací. Myslíš, že je míň ohavná?
Ne, je úplně stejně ohavná jako dřív, ne? Lžeš. Reálně se jenom udělala linky a rtěnku a... Tomu jí to ani nesluší, ale Steak si ji ve škole nevšímá a je dál se svou přítelkyní, což Čáru naskne a jde si to vyříkat s Jackem. Jen se mu naznačil, že by se měl soustředit na vztah, který už navázal s Kimmy. Jo, takže ty teď budeš chránit Kimmy, jo? Já myslela, že jsi můj kámoš. Oba dva jste strašný lidi a hrozný kamarádi, co si nezaslouží, aby se s nima kdokoliv bavil. Jeden je manipulativní sráč, co ti zničí vztah, a druhá je selfish píka, co řeší jenom sebe. O čemž nás přesvědčí hned v další scéně, kde přijde za Stigem, že to, co udělali, je špatný a měli by být ten kámoši. Rád bych s tebou kamarádil, Jody, aspoň to. Zapomeneme, že jsme se líbali a budeme dělat jakože nic. Ale všichni víme, že jen kámoši po tomhle už nikdy pořádně nefungují. A tak si řeknou, že Steak za ní večer přijde do divadla jenom proto, aby pak nepřišel. Až toho kluka potkám, tak ho zabiju. Ne, tak nemluv. Vážně, přejedu toho Stiga autem. Tohle plně respektuju. První chvíle, kdy se zastáváš svý dcery a nepůsobíš jako kreten, ale psychopat. Ano, jsem to já, Tomáš Lupič Mrka. Čára zjistí, že Steak dal přední přednost party a má ji úplně v pí. Bezvá, díky bráku. Mnohem víc, než máš rád mě, takže... Ne. Takže z party předčasně uteče, aby mohla doma brečet. Což je můj zážitek, doslova z jakýkoliv party ever. Další ráno, Jack přijde jako správný kámoš za Čárou a sleduje ji, jak spí. Bracho, už jsem si pár scén myslel, že nejseš divnej a... To jenom protože z v nich nebyl. Tohle je doslova Twilight level stalkování. Rád se dívám, když spíš, tak... Nějak mě to fascinuje. What the fuck? A hned potom jí Jack promluví do duše. Od teď za 3 roky potkáš vysokýho, milýho kluka. Bracho, tady tě zastavím. Žádná holka nechce milýho kluka, žiješ ve středověku? Když nejseš abusive m***a, co vypadá jak f***ák, tak nemáš šanci. Proč si myslíš, že beru piko? A budeš se mu líbit prostě taková, jaká jsi. Bude se mu líbit, že v taxíku sedáš vepředu, aby tam řidičům nebylo smutno a... Co? Kdo by něco takovýho dělal? Podle mě jsou ti řidiči víc happy, že mají vedle sebe volno. Co já vím, zeptal bych se jich, ale neumím ukrajinsky a oni zas česky. Jack potom odejde a Čára stráví celý den čtením knížky. Protože jsi vysoká. Tohle je ten důvod. Z ničeho nic jí ale přijde video od kámošky, kde jí Steak disoval za zády. A pak z ní vypadlo, že je do mě tajně zamilovaná. Cože? Z ničeho nic jí ale přijde zastát kůň na bílém princi. Oh, no, bacha, no co ty? Tf, jak to, že to video má v sobě střihy a různý úhly, když to má být... Záznam z telefonu na kalbě. To se umí kůň teleportovat? A tady taky zjišťujem, proč měl Jack monokl. Kdyby si napadl v Americe černocha, tak by to neskončilo monoklem, ale doživotím za hate crime. Reálně můžeš být happy, že ještě dejcháš. A tohle video jí inspiruje k tomu, aby šla sama na školní ples a pronesla tam speech o body pozitivitě. Takže klidně si ze mě dál utahujte, dávejte mi přezdívky, ptejte se mě, jaký je tam nahoře počasí. Já to unesu. Ale očividně neuneseš, když kvůli tomu musíš dávat motivační speech před celou školou a nonstop se hroutíš. Už se cítím, jak když sleduju Sugar Danny. Takže Čára mluví o tom, že už miluje svoje tělo a je s ním kompletně vyrovnaná. Ptáte se, jak k tomu dospěla? Nevím, vůbec nevím, doslova se nestala jediná věc, která by změnila její perspektivu o ohledně výšky, ale prostě se to stalo, abychom měli character development. Všichni na plese se z toho ale můžou udělat, jak kdyby právě ukončila války a hladomor. Jakmile odejde z plesu, tak dostaneme poslední scénu celého filmu, kde zjistíme, proč sebou Jack nosil všude krabici na mlíko. No to si děláš prd! A tady vidíte, děti, že pokud chcete holku, musíte ji od dětství stalkovat, manipulovat jí i její okolí, chovat se creepy při každý příležitosti, fyzicky napadnout konkurenci a máte vyhráno! Počkej, co? Jestli tě video bavilo, budu mega rád za like, odběr anebo jakýkoliv sdílení. Ať už ho pošleš kámošům, hodíš se ho na story, což ti dost možná aj zazdílim, anebo mi koupíš skřipec na zvětšení. Vidíme se zase další čtvrtek a já už děkuju všem mým členům, bez kterých bych nemohl fungovat.